Čeští novináři unesení v Iráku jsou volní a v pořádku. Na ambasádě v Bagdádu čekají na cestu domů. Při havárii na dálnici u Vyškova se těžce zranil ministr zahraničí Cyril Svoboda. Veterináři na Orlicko-Ústecku mají podezření na další případ nemoci šílených krav. Hezký dobrý večer, začínají televizní noviny. Tentokrát s Karlem Voříškem a Janou Adámkovou. Vítejte. Dobrý večer. Ministr zahraničí a místopředseda KDU-ČSL